Lidi, já úplně nemám rád, když hraje v rádiu Marek Ztracený. Furt dokola poslouchat jedno a to samé. My jsme se hledali a jsme se našli. Ty kokos, normálně utrpení v přímém přenosu. Nesnažím to úplně, vždycky to vypínám, nebo ho stišuju. A víte, proč vypínám to rádio? Protože ho nemusím. Nelíbí se mi jeho písničky, ale opět, abych si zachoval nějakou sebereflexi, tak chápu, že se to někomu může líbit. On cílí na takové ty... Dalo by se říct zamilované páry, nebo na nějaké páry, které mají nějakou krizi a mají se strašně rádi, dobré, beru. Možná, že taky, když budu zase někdy ve vztahu, tak to budu taky takhle brát, ale teďkom jsem chladná Sigma neboli Batman, co nenávidí všechno okolo, takže to tak brát neumím. No každopádně chtěl jsem tak nějak obrazně ilustrovat situaci, kterou si dneska v tomto videu ukážeme. Víte co? Existují holky, které nenávidí svoje kluky, se kterými disponujou v daném vztahu. Nevím, nejvíc divná věc, kterou jsem kdy asi viděl. Ty jsi s někým, koho nenávidíš. Jakože, proč s ním si? Každopádně tu dám shoutout jednomu týpkovi z komentářů, který mi napsal, že bych na toto téma mohl natočit video. Děkuji ti moc. Z mojí hlavy to fakt není, protože já ve svojí For You page mám takové jiné věci. Já tam nemám I hate my boyfriend, já tam mám I hate neck. Velkou srandu si dělám samozřejmě. Každopádně ještě než začneme, tak tyhle situace, kdy holky nenávidí svoje kluky, kdy vlastně tyto situace můžou jednoduše vyřešit tak, že prostě ho nechají a rozejdou se, jednoduché řešení. Tak místo toho přidávají příspěvky na TikTok, aby se s tím další holky stotožnili. Co si budem, tyto situace mi připadají tak, jako když máš malé ruce a velké pouta. Prostě ty ruce vyndáš, pokud to nechápete, že jo? Abychom pochopili tu podstatu trendu, tak vlastně hlavní ten impuls spočívá v tom nenávidět svého partnera. Jak už z názvu vyplývá. Každopádně říkáte si, lol, tak možná, že ten kluk něco špatného udělal. No právě, že asi ani nic, jakoby. Většinou protějšky dostávají bídu za banální věci, například, že existujou, že mluví moc nahlas, nebo se ptají té partnerky, co je, jako, chápete, takové ty normální běžné věci. Místo toho, aby se ta daná osoba s tím protějškem vykomunikovala, tak přidává hloupé příspěvky na internet, které třeba můžou namotivovat i ostatní páry k tomu, aby třeba měli takové hroty mezi sebou, ale jako zase, když už si bereš příklad z TikTok videí, tak taky budeš asi takový případ trošku na ústav. Čeho jsem si taktéž všiml, tak spousta párů, neboli spíše holek, hodně přeceňuje tu jiskru před nějakou udržitelností, konzistencí a jakoby tím klidem. Přitom jako, co je kámo jiskra? To je prostě nějaký pocit zamilovanosti, první, já nevím, půl rok a pak, jak je tvůj mozek na tenhle stav navyklý, tak to jako znormalizuje tak, že už to vlastně jiskra není. Přestaňme si plést pojmy s dojmy, borci. Kurde kámo, třeba tam nemáte už tu jiskru, ale ty vole, jako ty nemůžeš mít s někým jiskru jakoby celý život, chápeš? A myslím si, že tohle je ta hlavní podstata toho vztahu, že to je ta konzistence, udržitelnost a ten klid, co v tom máš, jakoby když máte nějaké problémy, je třeba si to vykomunikovat spolu. Pokud dojdete k nějakému zdárnému konci, tak je to jedině super, pokud ne a máte se sebou furt nějaký problém, tak místo toho, abyste se každý den hádali, tak se prostě rozejděte. Easy, kámo. Jo, ale prostě tento trend je tak bizarní, že vlastně jako napadá kluky za banální věci, jako já si nevím představit, že by kluci udělali trend I hate my girlfriend, jako to by se spustila taková lavina hejtu a já vám říkám, my bychom ještě jako kluci nebo chlapi byli deportovaní třeba kamo na Mars podle mě, protože to by země nedopustila. Jo, takže gratuluji, opět generace Z se předvedla, nový styl komunikace. Gratuluji, vole, nechci patřit do téhle skurvené generace, protože si budeme předávat info přes TikTok. Takže jo, nyní si jdeme přečíst článek, aby jsme se o tom taky něco dozvěděli, protože teďkom to bylo takové střílení do prázdna, bo já ani upřímně nevím, o čem to je. Takže jdeme se podívat na článek od Yahoo Live. Let's go, jdeme žít podle Yahoo Live. Takže vlastně podstata toho trendu, co jsem se dozvěděl z tohoto článku je, že ženy svého partnera skutečně asi ne, že nenávidí, ale sdílí nějaké zkušenosti. Samozřejmě už je na každém, jak to pojme a kolikrát je tam spíš ta negativní část, než že by sdíleli nějaké svoje zkušenosti, protože jako co je pozitivní zkušenost za fakt, že podvedeš svého partnera a dáš to třeba na TikTok. Wow, gratuluju ti, super, to je fakt luxusní sdílení zkušeností. Podle mě by se tyhle soukromé věci měly vyřešit o samotě, neměly by se tahat na internet. Avšak to je můj názor, ale myslím si, že tohle může nějakým způsobem veřejně ponižovat partnera, třeba v hodně videích, na které se podívám
díváme, tak třeba ta holka natačí toho kluka, což zase vytváří nějaký jednostranný obraz o tom, že diváci vidí jenom, že ten kluk je ten špatný a ta holka vlastně všechno dělá dobře. Kámo, reálně, tady tyhle konflikty, které se jako šíří na ten internet, nikdy z nich nemůže vzejít nic pozitivního. Protože opět vidíme jenom tu jednu stranu. A taky mi přijde, že to vytváří nějaký tlak na mladé lidi, zas a opět vytváří to nějaké standardy, protože méně kognitivně zdatní jedinci vidí, že je třeba neustále svého partnera kritizovat nebo nějak testovat. Celkově lidstvo s tady tímhle přístupem se vede jako do hodně velké záhuby a dokud třeba nevymyslí nějakého robota, který bude moct jakoby spawnovat děcka skrze chlapy, že jo? Možná, že přijde éra robotu a všechny ženské budou sami a nebo všichni chlapi budou sami, nevím. A jak říkám, pokud bych viděl, že moje holka točí takovéhle hovadiny na internet a neustále si stěžuje na ty nejvíc dementní věci, které by měla se mnou vykomunikovat, tak sorry, je to problém. Jo, teď nemluvím o tom, že samozřejmě jsou zde lidi, neboli chlapi, kterým je neustále repetitivně opakováno, že mají něco udělat, že mají pomáhat, ale reálně leží jenom u gauče a čumí na televizi. Ale zase opět jako nechci nic říkat, ale ta holka šla s tím klukem nebo s tím chlapem do toho vztahu, takže jako sorry, ale je to nějaká absence osobní zodpovědnosti. Je to jen a tvoje chyba. Ty jsi ho vybrala a měla za ty leta vypozorovat, co je špatně a co je dobře a po případě na tom nějak pracovat. Takže jako teďkom takovéhle brečení na poslední chvíli, že za to může ten chlap, jako sorry, ale on už byl takový od jak živa, nebo si to třeba ty takhle vychovala, že všechno děláš doma, nebo že ti nepomáhá, já nevím co všechno, jo, ale určitě si myslím, že není řešení ho podvést nebo mu nějak nadávat přes internet. Tohle je takové dětinské chování, se kterým se já upřímně nestotožňuju. Každopádně pokud je tady někdo, kdo třeba tento styl komunikace má rád, prosím, mějte to rádi, ale mě radši z toho vynechte. Já s tím dokážu žít, protože já s tady těma lidma nechci mít nic společného. Naschle, vole, sayonara. Ještě abych se ohradil proti takovému tomu argumentu, že lola, co když té borce nikdo doma nepomáhá, ona je na všechno sama, ona musí chodit do práce a ještě musí fungovat doma a ten chlap nemusí dělat nic, jenom chodit do práce. Jasné, borci, já to chápu, že tady tenhle trend je tady nějak z minulých dob, jasné. Já jsem třeba zastáncem upřímně toho, že by se oba dva měli podílet na tom chodu domácnosti, protože očividně disponujou tam dva lidi, nejenom jeden. Ale jako, co si budem, je to i chyba té holky, když si vybere někoho, kdo je očividně totální vemeno a nic neumí už od začátku. A tady je opět ten paradox toho, že si vybereš jiskru před nějakým klidem, jo? Třeba s tady tímhle borcem máš jiskru, ale třeba ve finále z toho vzejde, že dlouhodobě to nemůže fungovat. Očividně samozřejmě, že jo, není to vždycky pravidlo. Ale jako určitě to není důvod k tomu tvořit TikTok videa, které budou zesměšňovat toho partnera, ne? Máte si to nějak nastavit, aby to oběma vyhovovalo. Třeba, já nevím, holka nemá ráda vaření, to je třeba celkem běžná situace v dnešní době, tak ten chlap třeba bude vařit, dejme tomu, ale holka třeba bude uklízet, protože ten chlap to nemá rád. Je to opět o nějaké domluvě, jak vám to sedí. Některým holkám to třeba sedí tak, že dělají doma všechno. Opět respektuju to, chápu to. Jenom plus je, když se ten chlap k tomu procesu toho chodu domácnosti přidá, super, ale jako opět je to na komunikaci, borci. Takže jo, borci, ale tohle video je opět o TikToku, takže se jdeme podívat na nějaké videa s touto tematikou, abychom si na to nějak zareagovali, ale já myslím, že argumenty, to jsem řekl předtím, tak jsou dostačující k tomu, co vám teďkom ukážu, ale samozřejmě něco k tomu přidáme, takže jdeme na to. Výborně, máme tady příspěvek, kde Borka řekla, ne, gratuluju ti, jestli jsi to takhle tahala, opět nějak vypočítavě, tak jsi zlatokopka, nevím, měla jsi ho asi jenom na využití nebo na nějaké potěšení. Borci, můj názor, každopádně mě vždycky baví ty komentáře těch holek, že yes queen, go queen, jo to dáš. Mě by zajímalo, kamo, co by se stalo, kdyby tohle dal třeba chlap, jo, jen tak mimochodem. Když mi napíše, když se zase uvidíme, ale já se chtěla jen za free nice. OK, může to být rage bait, když profil se jmenuje Nenávidím muže, asi jo, pokud to takhle někdo má vypočítavě, moc si to přeju, ale pak nebreč, že někdo tebe takhle třeba vypeče. Když stalkuju jeho following list a místo toho, abych našla nějaké další holky,
tak najdu kluka, kterého chci. Borci, uvědomme si jednu věc, jak tomu ani upřímně nic moc nemusím říkat, ale tohle chodí mezi náma jen tak mimochodem, jo? Takže pokud budete někde chodit na party, nebo já nevím kde, budete se někde seznamovat, tak si vždycky vzpomeňte na tohle video a na tyhle lidi, že se to vyskytuje mezi náma, jo? Tak si dejte pozor, ať jednou třeba nevidíte na TikToku vaši holku, kdy tam dává takové hloupé příspěvky. Já nevím, co mám k tomu říct, já bych tohle upřímně netoleroval, zase je to opět nějaká věc pohledu, někdo tohle může tolerovat, já ne, mně tohle přijde strašně dementní, bizarní, poslal bych takovou osobu do prdele, nesnaším to. No každopádně borci, to je věc názoru, děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se a zase příště, ahoj.